Přátelé, se za malou chvíli předáme výsledky. Až se mi vidět, je tady někdo, kdo si chce dneska odníst zlato! Ještě trošku přidáme, jak jsem slyšel ty tribunu! A označíme to, přidáme ruce, pojď! Gangnam Style! Gangnam Style! Gangnam Style! Gangnam Style! Gangnam Style! Přátelé, dáme do finále pozor, za malou chvíli vám představíme hymnu taneční skupiny roku letošního roku. Ty nikdy jste ji neslyšeli, za malou chvíli vám poprvé pustíme. Poslední tanec! Gangnam Style! A přidáme ruce, pojď! Gangnam Style! Přátelé, kamarádi, pozor, máme speciální věc pro vás, no ještě zůstaňte na parketu. Představíme vám song, který jsme připravili speciálně pro všechny, kteří jsou z taneční skupiny roku. Připravili jsme hymnu, pouštíme ji všude, kam přijedeme, nikde jste ji ještě neslyšeli, nikde. A je to speciální hymna taneční skupiny roku letošního roku pro vás všechny. Nikde jste to ještě neslyšeli, nikdy to nestáhnete. Pojďte, to je premiéra v noci. A tančíme, pojď! Přátelé, připravte se na refrén, na ten musíme zbozit celou tuhle halu. Připrav se, za malou chvíli refrén. Zdravíme na tribunu, pojďme zamávat! Zdravíme na tribunu, přátelé, nikde to nestánete, nikdo to neuslyšíte. Jenom tady na taneční skupině roku. Připrav se na rozjezd, připrav se! Připrav se, Skáka, připrav se! Exkluzivně hymna taneční skupiny roku, tady Vítkovi herci. 1, 2, 3, dance! Přátelé, původně jsme chtěli videoklip k tomuto songu natáčet tady v Jindřichově Hradci. Natáčeli jsme to v Praze, ale to nevadí, přátelé, protože ty nejlepší se dostanou do Prahy a tam budeme natáčení pokračovat. Je tady někdo, kdo se chce dostat až do finále? Přátelé, to bude ještě nová cesta. Chystáme se ještě refrén a předáme do medaile. Přátelé, budeme rádi, když se přidá tribuna aspoň rukou, pojďte nám zamávat z tribuny, pojďte zamávat dětem. Speciálně pro taneční skupinu roku na
vyhlásíme výsledky, protože všichni čekají na medaile. Čekáte někdo na medaile? Je čas prozradit, jak to dopadlo. Pojďme, děláme místo na parketu. No a jdeme se podívat, jak to všechno dneska dopadne. A kdo si odnese jaký medaile, my jsme samozřejmě na začátku ukazovali známky. Teď jsme jeli naše dohromady do naše výsledky. Máme těch už oficiálně a tak budeme moct prozradit, kdo si dneska odnese jaké medaile. Opět budeme vyhlašovat ve všech disciplínách, tak jak jsme vám je dneska ukazovali a pohodě. No a podíváme se na to, kdo si odnese jaké ceny. Tak, dostaneme takhle na parket, uděláme místo. No a začneme disciplínami, které si dneska hnedka na začátku museli udělat místečko tady na parketu před prvou. Podíváme se vždycky od posledního až po 4. místo, kdy přijdou zástupci týmu pro medaile. První 3 choreografie se vždycky potkají tady na parketu. 1, 2, 3, potom vyhlásíme